Takže já vás tady vítám v Žilinicích před smuteční síní od autora Ivana Rulera. Mé jméno je Petr Kunc a jsem místostarostou městské části Brno-Žilinice. Smuteční síň, jak ji vidíte, vznikla podle návrhu v roce 1977, kdy na tehdejší poptávku po nové obřadní síni pro město Brno a zejména pro část Brno-Východ reagoval správa hřbitovů vypsáním projektové dokumentace na stavbu nové obřadní síně. Projekt zpracovával již zmíněný pan profesor Ivan Ruler a k realizaci tohoto objektu se přistoupilo v roce 1983 a v roce 1985 byla stavba dokončena. Bohužel se na té stavbě velmi silně podepsalo to, že byla provedena takzvaně v akci Z, to znamená, že stavební činnost tam prováděli lidé, kteří neměli výuční list ani nebyli řemeslníky, to znamená, spousta těch prvků je provedena bohužel nekvalitně. Smuteční síň se provozovala až do roku 2004, kdy bylo potřeba investovat do opravy smuteční síně přibližně 300 tisíc korun a tehdejší vedení města Brna odmítlo tyto peníze na opravu dát. Smuteční síň byla uzavřena v roce 2006 a od toho roku velmi chátrá. Podepsalo se na ní spousta zlodějů, kteří původně začali krást prvky z fasády, začalo to měděnou střechou, prvky oplechování, atik a podobně. Nakonec pronikli až dovnitř a ukradli veškeré kovové měděné rozvody, měděné kabely, trubky a podobně. Takže ta smuteční síň v tu chvíli už byla velmi poškozená a pro její záchranu by bylo potřeba těch peněz víc. Já jsem od roku 2006 bojoval za záchranu této smuteční síně. Natočil jsem o tom hodně reportáží, napsal hodně textu. Snažil jsem se přesvědčit různá politická vedení města Brna, aby pomohlo s tou záchranou smuteční síně. Po mnoha letech se podařilo, že v letošním roce máme připravené 2 miliony korun na zpracování dokumentace záchrany smuteční síně a příští rok bychom chtěli začít s její stavbou a opravou a obnovou do původního stavu. Smuteční síň, jak si ukážeme, je poměrně unikátní i ve své dispozici i počtem uměleckých děl, které v ní tehdy byly umístěny. Jedno z nich je tady za mnou, jedná se o sousoší od Olbrama Zoubka, zatčený, vyslíchaný a odsouzený. To sousoší má poměrně zajímavou historii, protože původně bylo navrženo pro zastávku Pankrác, pro pražskou zastávku metra Pankrác, kdy i Olbram Zoubek vyhrál soutěž, tu sochu vytvořil, nicméně těsně před realizací toho díla se přejmenovala zastávka na zastávku Klementa Gottwalda. Bylo naprosto politicky nepřípustné, aby tam figurovali nějací zatčení, odsouzení a vyslíchaní. Takže sousoší bylo deponováno v ZOO Praha a tak nějak se na něj zapomnělo. Ivan Ruler, protože to byl kamarád Olbrama Zoubka, tak o této historii sousoší věděl a podařilo se mu toto sousoší získat pro Brno, pro Žilinice a pro svou novou obřadní síň. Jedná se o vrstvené olovo a transport z Prahy do Brna tehdy vůbec nebyl snadný. Nicméně nakonec to povedlo, sousoší našlo své místo. V dnešní době je vyplněné železobetonem, takže věříme, že jej nikdo neodcizí. Jsme ve kontaktu s dědici autorských práv Olbrama Zoubka a z jeho nadace bychom chtěli teď toto sousoší očistit a obnovit tak, aby dále nedegradovalo právě těmi popínavými rostlinami a tím, že o něj roky nikdo nepečoval. Teď s dovolením půjdeme dál kolem objektu a ukážeme si, jak byla koncipována celá tato stavba. Zde je vidět, jak je ta budova smuteční síně vlastně členěna. Ona je tvořena třemi objekty, přičemž ty objekty měly symbolizovat svět živých, svět mrtvých a bájnou řeku Styx, přes kterou Cháron převádí mrtvé z toho jednoho světa do světa druhého. Architekti často hovoří o tom, že ta prostřední loď navazuje na skandinávskou architekturu a vlastně měla symbolizovat právě tu bájnou
řeku Styx. Po obou stranách této lodi měly být vodní prvky, které se zrcadlily v té prosklené stěně a právě měly vytvářet tady tento dojem. Vstupní objekt byl ten objekt světa živých a tady vedle mě už je ten objekt, kde byla márnice, kde bylo zázemí a to byl vlastně ten svět mrtvých. Tato konstrukce té střední lodi je unikátní v tom, že se jedná o příhradovou konstrukci, která má takto zavěšené obrovské konzoly. Nám se podařilo nalézt původní statický výpočet k tomuto objektu a je krásné pro technika vidět, jakým elegantním způsobem tehdy ta konstrukce byla navržena, jak byla spočítána a jak vidíte, jsou to desítky let a prakticky bez jakékoliv údržby ta konstrukce stále funguje. Nyní přistoupíme k objektu jako takovému, vejdeme dovnitř a podíváme se, v jakém stavu tam je a co tam dnes ještě zbylo. Nacházíme se zezadu v smuteční síně, kde byl služební vstup, odkud se také navážely rekve z těly zesnulých. Nyní si otevřeme smuteční síň a půjdeme se podívat dovnitř, jak dneska vypadá. Začneme s naší prohlídku z hlavního vstupu a půjdeme postupně přes celý objekt a ukážeme si, jak vlastně fungoval a co vše obsahoval. Takže nyní se nacházíme před hlavním vstupem do objektu. Na zemi je mramorová dlažba, kde jsou vidět ještě původní bronzové dilatační pásky, které nestihly za těch 30 let ještě ukrást. Ta budova je obložena buď to mramorem, anebo břidlicí. Ta břidlice byla právě bohužel technologicky špatně provedena, proto na několika místech opadává. Ten hlavní vstup do toho objektu byl vizuálně zesílen tím, že ta prosklená stěna je zrcadlová a vlastně se v ní zrcadlili ti lidé, kteří se šli na ten obřad rozloučit, stejně jako ta zeleň v tomto parku a při západu slunce se v ní právě ty poslední paprsky nádherně zrcadlí. Zde v této části se nachází původní toalety, které sloužily nejenom pro potřeby smuteční síně, ale sloužily i pro tuto část židinického hřbitova. Pokud vejdeme sem do atria, tak to je právě ten prostor, kde původně měly být ty vodní prvky. Nakonec z důvodu šetření se od nich upustilo a byla zde navržena zeleň. Autorem krajinářského řešení celého objektu je pan profesor Ivar Votruba. My jsme našli segmenty té původní projektové dokumentace a s panem profesorem jsme v kontaktu při obnově smuteční síně. Budeme chtít s ním na tom projektu opět spolupracovat. Nyní můžete vidět, v jakém stavu se ta atria nyní nachází. Nyní se nacházíme ve vstupní části obřadní síně. Tak, jak jsem popisoval, toto symbolizovalo ten svět živých. Tady na této stěně se nacházelo pět obrazů od Karla Rechlíka. Jmenuje se to Pentagram života. Tyto obrazy jsou uloženy v depozitáři a po obnově smuteční síně budou vráceny zpět na svoje původní místo. V čele celého prostoru je skleněná plastika od Valéra Kováče, která symbolizovala ukřižovaného Ježíše Krista. V době krutého komunismu nebylo možné stylizovat tu postavu Ježíše realisticky, takže byla pojata takto abstraktně. V tomto prostoru se dále nacházely květináče, taková květinová výzdoba, kdy ty nádoby pro ty květiny byly autorským dílem Idy Vaculkové a byly dělány právě na míru pro tuto smuteční síň. Já jsem dlouhou dobu pátral, kam zmizeli. Nebylo o tom nikde žádná zmínka, až v nedávné době se nám podařilo nalézt jednu zmínku, že snad jsou ty květináče v pavilonu Opic v Zoo Brno. Se Zoo Brno zatím o tom jednáme, potvrzení, že tam tyto díla jsou, ještě nemáme, ale doufáme, že tomu tak bude a že budeme moci navrátit zpátky do tohoto prostoru. Světla, která zde jsou autorským dílem pana profesora Rullera a
Tato světla jsou potom v celé té budově umístěny stejného typu. Nyní se nacházíme v hlavním prostoru obřadní síně, kde probíhalo rozloučení se zesnulými. Ten mobiliář, který zde vidíte, ty lavice, ty jsou původní. I ten řečnický pult je původní. Zde nad katafalkem je po pravé a po levé straně umístěn sádrový reliéf od syna Ivana Rulera, od pana Tomáše Rulera. Je to panichída. Pod tím kolem katafalku jsou vidět zbytky skleněné vitráže, jejíž autorem je Miroslav Netík, a jednalo se o pohyblivou prosklenou stěnu, která před obřadem byla uzavřena, během obřadu se otevřela a na konci obřadu se zase zavřela. Z obou stran katafalku potom byly dva vysoké svícny, které opět byly autorským dílem pana profesora Rulera. Svícny se nezachovaly, ale existuje k ním poměrně podrobná projektová dokumentace. Zde na zemi vidíte bohužel nenávratně zničené dílo od Jiřího Fuska a Věry Krylové. Toto abstraktní dílo doplatilo na to, že obsahovalo drahé kovy, jako byl bronz, měď a podobně. Dodnes nerozumím tomu, proč tehdejší správa hřbitovů toto dílo neumístila do depozitáře tak jako některá jiná díla. Pokud se ještě vrátím k té skleněné vitráži, původně měl být autorem té skleněné vitráže výtvarník Bohumír Matal, který i nějakou dobu žil tady v Brně Židenicích, ale nakonec kvůli nějaké nezhodě mezi panem profesorem Rulerem a panem Matalem k té realizaci nedošlo a vitráž nakonec stvárnil Miroslav Netík. Zde vidíme dva východy, které vedou ven, a vlastně po tom obřadu ti pozůstalí odcházeli těmito dveřmi přes átria vně objektu a další pozůstalí potom přicházeli středem a obě dvě skupiny se tím pádem navzájem nepotkávaly. Na obou těch dveřích byla bronzová madla, která symbolizovala mladý a starý pár. Na jedné straně byl ten pár mladý a na druhé už byl v pozdějším věku. Na těchto dveřích byly madla od Františka Navrátila, bylo to jeho autorské dílo a byla to bronzová madla, která symbolizovala mladý a starý pár. Obě dvě madla bohužel byla ukradena ještě v době, kdy smuteční síň fungovala a o jejich osudu není nic známo. Tak jako v tom vstupním prostoru, tak i tady byly ty květinové nádoby žardiniéry od Idy Vaculkové a ty vlastně doplňovaly tento prostor o živou zeleň. Výkresová dokumentace k ním je, jejich obnova by byla ovšem velmi komplikovaná, takže doufám, že se nám podaří v tom Zoo Brno nalézt alespoň nějaké ztracené segmenty nebo části těch nádob, které zde byly. Když se podíváte nad sebe, uvidíte, že ten podhled je odstupňovaný a stejně jak je odstupňovaný, je i odtónovaný. To znamená, směrem nahoru ten podhled je světlejší a opticky odlehčený. Tak, nyní přijdeme sem do prostoru, kterému se říká výstav a je to vlastně prostor pro rozloučení té nejbližší rodiny, pro to poslední rozloučení té nejbližší rodiny s tím zesnulým. Zde jsou ještě zachovány původní černé saténové závěsy, které celou dobu po uzavření té smuteční síně zde stále visí. Byla tady taková mramorová zítka, za kterou byl vlastně umístěn ten katafalk s tou rakví. Na stěnách této místnosti byly dva velké obrazy od Miroslava Netíka, které se jmenují Život a smrt, a oba dva ty obrazy jsou uloženy v depozitáři, takže s nimi počítáme, že se po obnově vrátí na své původní místo. Zde už se nacházíme v zázemí celého objektu. Toto byla místnost pro obředníka a pro personál
smuteční síně. Jak vidíte, jsou zde ještě původní vestavěné skříně, které byly součástí řešení interiéru od pana profesora Rullera. Zde se nachází technické zázemí, sprchy, toalety, šatny pro provoz smuteční síně. Tudy vcházíme do místa, kde byla umístěna rakev. Zde jsou ještě původní vitrážové dveře. Část té vitráže je zničená, ale myslím, že půjde udělat její replika a doplnit do původního stavu. Tak, zde se nacházíme na kůru, kde byl jednak obřadník, jednak tady byla možnost mít živou hudbu nebo reprodukovanou hudbu a zezadu je tady vidět konstrukce, na které visí sádrový reliéf. Střecha tady té střední části byla tvořena ocelovými průvlaky, na které byly umístěny dřevěné krokve, které byly zaříznuty tak, aby tvořily ten baldachín, ten podhled, tak jak vidíte ten tvar dnes. Zvenku můžete zahlédnout provedenou novou hydroizolaci na střeše. Zhruba před 3 roky se podařilo ve spolupráci s magistrátem získat zhruba 300 000 korun a provést tady dočasnou hydroizolaci střechy, takže tím se zamezilo dalšímu pronikání srážkové vody do toho objektu a podařilo se hodně věcí zde díky tomu zachránit. Jsem za to dodnes velmi vděčný, že touto činností jsme pomohli zachránit tu smuteční síň dodnes, do dnešních dobí. Prohlídku symbolicky končíme v márnici, která byla součástí tohoto objektu. Ta márnice je dneska v podstatě už prázdná, protože veškeré zařízení, které tam bylo, podlehlo útoku zlodějů. Pro obnovu smuteční síně již s těmito prostory nepočítáme, protože márnice by velkým způsobem prodražovala provoz smuteční síně a pro dnešní fungování pohřebních společností už není potřeba mít vlastní márnici v tom objektu. Svoji dnešní prohlídku smuteční síně v Brně-Židenicích pro Open House Brno 2021 symbolicky zakončíme u této vstupní mříže, která je autorským dílem Zdeňka Makovského a svým tvarem symbolizuje písmeno Omega. Omega jako konec života, konec řecké abecedy. Jak vidíte, ta budova je krásná, je ve zničeném stavu, ale já věřím, že se nám podaří letos zpracovat projektovou dokumentaci na její záchranu a příští rok zahájíme stavební práce tak, abychom do 2 let mohli činnost smuteční síně znovu obnovit. Děkuji vám za pozornost.